Moderní architekturu v Čechách teď nabízí galerie Jaroslava Fragnera. Konkrétně rodinné domy, které v posledních desetiletí navrhli architekti Jan Stempel a Jan Jakub Tesař. Fotografie a modely ukazují třeba přestavbu mlýna na bydlení, která získala ocenění v soutěži Česká cena za architekturu 2018. Oslavují 10 let společné kanceláře. Výstava je rekapitulací toho, co se jim za tu dobu povedlo. Architekti jsou strašně ješitní, ale velice rádi se chlubí. Každý si svůj ideální domov představuje jinak. Proto architektonické duo Stempel Tesař dává svým klientům domácí úkol. Zadání odděleně se zavřít a napsat, jak probíhá jejich den a fungování rodiny. Na základě toho vytvoří návrh. Já si myslím, že z hlediska jakoby staveb, co se týče nebo zadání pro architekta, je i rodinný dům nejzajímavější právě tím vztahem s klientem. Mít takovýhle dům je každý den potěšení. Říkáme si s manželkou vždycky, když jdeme spát nebo stáváme, jaký máme štěstí, že můžeme bydlet tady v tom domě. Musím teda přiznat, že první reakce jako nebyla úplně wow, ale postupem času, když jsme si to jako rozebírali a bavili jsme se o tom, tak to začalo nabírat jako na obrátkách a začalo to mít ten právě smysl. Rodinné domy fotil Lukáš Jasanský, a to jiným způsobem, než jak se tyto budovy většinou snímají. Zachytil je výhradně v nepříznivém počasí. Já jsem měl tu velkou výhodu, že jsem vůbec nemusel respektovat jako počasí, to sluníčko, který tam vždycky musí být a tak. Během vernisáže pokřtili architekti i knihu, ve které jsou právě snímky Lukáše Jasanského. Na výstavě ale ukazují i práce dalších 5 fotografů. Anna Bahnerová, Česká televize.